s váma pokoj od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. To téma nebude zaměřeno pochopitelně na Brumlovku jako takovou, ale bude zaměřeno na ty obecné principy, které nám Pán Bůh skrze Bibli dává i v této oblasti. Také asi s pohledem na číslo prezentace nebo přednášky 19. tak vlastně máme za sebou 2/3 a teď se dostáváme do té závěrečné. A tak jako při otevírání každého bloku i tentokrát bych poprosil, skloňme hlavu ke krátké modlitbě. Náš nebeský Otče, děkujeme ti za tvé slovo, z kterého můžeme porozumět tomu, že ty jsi v konečném důsledku vlastníkem všeho v celém vesmíru. Všechny stvořené světy, včetně naší planety, včetně každého živého tvora, patří tobě. Děkujeme ti za všechny dary, které nám propůjčuješ a dáváš, abychom mohli žít, abychom mohli prosperovat, abychom tobě také mohli být vděční, abychom se také mohli dělit s lidmi okolo nás. A tak tě chceme prosit i za ta témata, která teď odpoledne budou následovat, abys nás ty jimi provedl. Prosíme tě o působení tvého svatého ducha a také moudrost k správnému pochopení toho, co nám chceš skrze Bibli sdělit. Děkujeme ti za to a chválíme tě, Ježíši Kristu. Amen. Pro někoho možná překvapivě, Pán Ježíš často mluvil o penězích. 16 z jeho 38 podobenství se zabývalo tím, jak nakládal s penězi nebo majetkem. V evangeliích se každý 10. verš přímo zabývá tématem peněz nebo majetku. Existuje přibližně 500 veršů v Bibli o modlitbě, dalších 500 veršů o víře a překvapivě 2000 veršů o penězích a majetku. A tak peníze jako takové jsou do nějaké míry pro Pána Boha důležitou hřivnou, kterou svěřuje do správy člověku. Ale pravdou je také to, že Bůh nechce, abychom si dělali kvůli penězům nepřiměřené starosti. Přesto ale mnoho lidí má strach z budoucnosti. Co se stane, když zestárneme, anebo onemocníme a nebudeme moci dále pracovat? Komu předáme naše podnikání a za jakých okolností? Lidé hledají něco trvalého a stabilního. Ale kde můžeme nalézt bezpečí pro přítomnost i budoucnost? Bůh nás vede k tomu, abychom mu ve všem důvěřovali. Jenom se zeptám, technika funguje? V Matoušově evangeliu v 6. kapitole Ježíš říká, nemějte tedy starost a neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si budeme oblékat. Váš nebeský Otec přece ví, že to všechno potřebujete. A tak podívejme se na Boží plán zabezpečení našich potřeb. Hospodin tedy stvořil dokonalou, krásnou planetu, včetně zahrady Eden, v celé její nepopsatelné slávě. Všechny ty obrázky, které vidíte, tak si myslím, že jsou jenom nedokonalou ilustrací toho, jak ten krásný původní stvořený svět vypadá. Lidským smyslům lahodilo ovoce všeho druhu, melodické písně zpěvavých ptáků a zvířata si beze strachu hrála na bohatých loukách. Ale to nebylo vše. Genesis 2. kapitola verš 8. říká, a Hospodin Bůh vysadil zahradu v Edenu a postavil tam člověka, kterého vytvořil. Takže někde uprostřed té krásy nově narozeného světa Bůh navrhl domov pro Adama a Evu. Ty nejluxusnější domovy na naší zemi a na těch nejlepších místech se nedají absolutně porovnávat s původním domovem v zahradě Eden. A Bůh také člověku poskytl ponaučení o optimální potravě. Genesis 1, verš 29.
dal jsem vám na celé zemi každou bylinu nesoucí semena. I každý strom, na němž rostou plody se semeny. To budete mít za pokrm. Jednalo se o funkční systém, tak Adam a Eva nemuseli platit nájem ani splácet hypotéku. Nepotřebovali ani mrazáky, ani lékárničky. Neznali obavy z neočekávaných událostí. Těšili se z dokonalého zdraví a stáleho mládí. Mohli prožívat radost ze vzájemných vztahů a z nekonečné boží lásky. A Pán Bůh chtěl, aby se o toto požehnání podělili s druhými. A tak tady byla prorůstová rodinná politika. Genesis 1. kapitola, verš 28. Bůh člověku řekl, ploďte a množte se a naplňte zemi, podmaňte ji a panujte. Bůh tedy učinil člověka jako odpovědného božího správce na planetě Zemi. A dle božího záměru měla planetu Zemi obývat jedna velká a šťastná lidská rodina. Stvořitel nám daroval potřebu zabývat se také užitečnou prací, která přináší člověku radost. Adamovi a Evě Hospodin řekl, panujte nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nade vším živým, co se na zemi hýbe. A Genesis 2.15, Hospodin Bůh postavil člověka do zahrady v Edenu, aby ji obdělával a střežil. Víte, ale to nebyla taková ta unavující práce, nebo někdy až otrocká práce v zemědělství, kterou můžeme mít na mysli v dnešních dnech. Ale byla to práce radostná, která člověku přinášela uspokojení a štěstí. Takže Bůh je majitel a my jako lidé jsme správci. A máme se starat o boží majetek, jak by řekla současná legislativa, s péčí řádného hospodáře. Bible říká Žalm 24, verš 1. Hospodinová je země se vším, co je na ní. Svět i ti, kdo na něm sídlí. Takže my všichni jsme božím vlastnictvím. A Žalm 50. říká, to jsou Hospodinova slova, všechna lesní zvěř mi patří, i dobytek na tisíci horách. V horách vím o každém ptáku, polní havěť též mám kolem sebe. Pán Bůh také člověku daroval schopnost získávat prostředky k živobytí. Jako stvořitel nám propůjčuje naše životy a vlastně z toho vyplývající majetek. A pokud máme toto vědomí, tak nás to činí pokornými lidmi. 5. Mojžíšova, tedy kniha Deuteronomium, 8. kapitola. Pamatuj na Hospodina svého Boha, neboť k nabytí blahobytu ti dává sílu on, aby utvrdil svou smlouvu, kterou přísahal tvým otcům, jak je tomu dnes. Věrnost lidského správcovství měla ovšem projít zkouškou. A vy ten text už znáte z Genesis ze 2. kapitoly. Z každého stromu zahrady smíš jíst. Ze stromu poznání a poznání dobrého a zlého však nejes. V den, kdyby z něho pojedl, propadneš smrti. A tak to pro Adama a Evu byla taková volební urna, ten strom poznání dobrého a zlého. V době, kdyby se chtěli zbouřit vůči svému stvořiteli, tak mohli neposlechnout. Oni tedy mohli jíst ze všech ostatních stromů v zahradě, kromě toho jednoho. A uposlechnutím Boha by ukázali, že uznávají jeho vlastnictví. A tak by žili navěky ve světě, který byl rájem. Adam a Eva však selhali v této zkoušce. Ztratili tak svůj domov v zahradě, nesmrtelnost a také setkávání s Bohem tváří tvář. A tak z té královské hodnosti padli do otroctví božího odpůrce, tedy satana. Tento zbouřený anděl tak doufal, že navždy získal plnou kontrolu nad touto planetou. Takže ďáblem uchvácená vláda nad světem dostala o 4000 let později definitivní a zdrcující úder.
Přišel zaslíbený Mesiáš. Pokorný a nesobecký Ježíš odolal všem nepřítelovým pokušením. Svým životem vyvýšil Boha, Boží charakter a také Boží zákon. Také Satan měl svůj plán. Nepochyboval, že podvede Božího syna, podobně jako se mu to podařilo v případě Adama a Evy. Čekal jenom na situaci, kdy se Ježíš 40 dnů postil. Víte, kdyby ďábel uspěl v tomto plánu, tak by to mělo tragické následky pro všechny stvořené světy v celém vesmíru. O tom jsme už hovořili. A Matoušovo evangelium 4. kapitola hovoří o tom, jak byl Ježíš pokoušen. Ďábel ho vzal na velmi vysokou horu. Ukázal mu všechna království. Dává vám to smysl? Ten, kdo Pánu Bohu ukradl tuto planetu, vezme Božího syna, který se stal člověkem, na vysokou horu, ukáže mu všechna království světa. A co mu řekne? Tohle všechno, co jsem ti ukradl, ti teď dám. Padneš-li přede mnou a budeš se mi klanět. Jinými slovy, rozumíte, o čem je ten spor mezi dobrem a zlem? To je o uctívání, o ničem jiném. Všechno, co se děje v dnešním světě, všechny ty věci, kterými čelíme, to jsou jenom zástěrky tady v tom skutečném duchovním boji mezi dobrem a zlem, který je výhradně a pouze o uctívání. Ďábel nenávidí Krista, takže to, co jsem ti ukradl, to ti teď dám, ale má tu podmínku, že se mi budeš klanět. Víte, spourou proti Bohu se Satan stal nesoudnou bytostí. Doufal totiž, že naláká Božího syna na království tohoto světa. Použil hříchem osvědčenou metodu a ta zní podle sebe, soudím tebe, ale neuspěl. Ďábel nabízel zboží, které nebylo jeho. Podvodem a lstí ukradl tuto planetu, ale Bůh v lidském těle se nesnížil k tomu, aby prodal své poslání záchrany člověka za jakési navrácení ukradeného majetku. A tak konečný osud Satana se spečetil na Golgotě. Kristovou smrtí na kříži byl Satan s definitivní platností poražen. A Kristova smrt také umožnila budoucí obnovu této planety. Víte, tou záchranou pro tuto planetu není Green Deal, ale záchranou pro tuto planetu je ta budoucí obnova, kterou přináší Kristus. Za všechno, co jsme, co máme, vděčíme Pánu Ježíši. Ať už ho milujeme nebo ne, naše životy a všechen náš majetek jsou jeho vlastnictví. A to ze dvou klíčových důvodů. První, Ježíš je náš stvořitel. Nikdo z nás by nemohl existovat, pokud by nám Ježíš nedaroval život. A jednak je také náš vykupitel, protože nás vysvobozuje svojí obětí z našich vin a hříchů. A co od nás tedy náš Pán očekává? První list Korinským 4. kapitola verš 2. Od správců se nežádá nic jiného, než aby byl každý shledán věrný. Jsme tedy správci především toho největšího Božího daru. A to je dar života. Ve Skutcích 17:24-25 můžeme číst Bůh, který učinil svět a všechno, co je v něm. Všemu dává život, dech i všechno ostatní. Už jsme o těchto tématech hovořili. Náš život vznikl díky Boží tvůrčí moci. A Bůh také náš život udržuje. Každý tep našeho srdce, každý nádech, každý puls našeho těla jsou darem od Hospodina. V listu Římanům můžeme číst ve 12. kapitole, vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako živou, svatou, Bohu milou oběť. To ať je vaše pravá bohoslužba. Takže živá oběť znamená opravdové odevzdání se Kristu v našich životech. Máme následovat vzor jeho nesobecké služby. Jaká je ta nejcennější hřivna v našich životech? Je to od Boha propůjčený čas. Jsme tedy správci času,
s veškerou z toho plynoucí odpovědností. A čas je to, z čeho se skládá život. V žalmu 90. můžeme číst: Nauč nás počítat naše dny, ať získáme moudrost srdce. Tedy mrhat časem znamená mrhat životem. A Bůh od nás očekává, že náš čas budeme využívat moudře. Stvořitel nás vede k tomu, abychom světili sobotu Hospodinovu ve společenství s ním. Vyzývá nás k odložení věcí všedního života, jako jsou pracovní záležitosti, nakupování nebo světské zájmy. Máme si pokaždé v tento čas připomínat Hospodina jako našeho stvořitele a vykupitele. 1. Korinským 4:7 tady Bible pokládá otázku: Máš něco, co bys nebyl dostal? A když jsi to dostal, proč se chlubíš, jako bys to nebyl dostal? Bůh nám také svěřuje majetek a finanční prostředky. A Ježíš říká v Matoušově evangelium: A když hledáte především jeho království a spravedlnost, tak potom jako lidé zjišťujeme, že Bůh žehná našim každodenním potřebám. Pro naše dobro máme Pánu Bohu věnovat svůj čas. A věnovat Bohu čas spočívá i v tom, že světíme sobotu. Ale prožívat s Pánem Bohem můžeme samozřejmě situace v našem každodenním životě. Ale věrnost Bohu se projevuje i ve správcovství finančních darů. Abrahamův synovec, který se jmenoval Lot, se i svou rodinou jednoho dne dostal do zajetí nepřátelského kmene. A když se to dozvěděl Abraham, tak se modlil k Bohu o jeho záchranu. A Bůh požehnal tuto záchranu operaci, při které Abraham získal i poklady nepřátel. A když se blížil k Sodomě, to bylo město, kde žil tehdy Lot, tak mu vyšel naproti král a naléhal na něj, aby si získané poklady Abraham nechal. Ale Abraham to odmítl. A Melchisedek, jehož boží slovo nazývá knězem Boha nejvyššího, tak přinesl Abrahamovi jídlo a požehnal. A pak můžeme číst Genesis 14, že Abraham mu dal desátek ze všeho. Takže Abraham nejdříve s pomocí Boží vysvobodil Lota a pak chtěl desátkem vyjádřit svou vděčnost a uznat tak Boží vlastnictví a požehnání. O nějakých 150 let později vyjádřil svou vděčnost Bohu stejným způsobem Abrahamův vnuk. Jákob utíkal před svým nahněvaným bratrem. Lstí tehdy připravil svého bratra o prvorozenectví. A proto se bál nejenom bratra, ale také Pána Boha. Ale Jákob činil pokání a s hlubokou lítostí vyznal své hříchy Bohu. A pak unaven padl na zem a usnul. A je to jeden z těch známých snů zapsaných v Bibli. Genesis 28. kapitola ve 12. verši říká, že Jákob měl sen. Hle, na zemi stojí žebřík, jehož vrchol dosahuje k nebesu. A po něm vystupují a sestupují poslové Boží. Když se Jákob probudil, tak věděl, že skrze sen k němu promluvil Bůh. A tak slíbil Bůh Jákobovi vedení a ochranu. Jákoba to hluboce dojalo a vděčně Bohu slíbil: a ze všeho, co mi dáš, odvedu ti poctivě desátky. O mnoho staletí později král David napsal toto. Žalm 116, verš 12. Jak se mám odvděčit Hospodinu, že se mne tolikrát zastal? Snad každý z nás někdy přemýšlel o tom, jak poděkovat Bohu za jeho neuvěřitelnou dobrotu a požehnání. A biblický princip správcovství poskytuje také praktický způsob, jak můžeme Pánu Bohu vyjádřit poděkování. Desátek to znamená, že vracíme jednu desetinu našeho příjmu Bohu. Je užitečné si uvědomovat, že Bohu nic nedáváme. My Pánu Bohu pouze navracíme desetinu toho, co On poskytuje nám. První psané pokyny ohledně desátku jsou zaznamenány ve 3. knize Mojžíšovi, knize Levitikus.
A tam je napsáno v 27. kapitole. Všechny desátky země z obilí země a z ovoce stromu budou Hospodinovi. Jsou svaté Hospodinu. My jsme se učili, že když je něco svaté, že to patří Bohu. Jsou tedy oddělené pro Hospodina. Desátky nám nejenom nepatří, ale nikdy nám ani nepatřily. Proto moje osobní zkušenost desátky znamená, když mám osobní příjem, tak se snažím, aby ty peníze, tedy ten desátek, co tam nemá co dělat, aby mi z toho účtu odešel, jak nejrychleji je to možné. Když vrátíme Bohu desátek, tak znovu nás osloví skutečnost, že Bůh je zdrojem veškerého požehnání. No a k čemu takový desátek slouží? To je určitě zajímavá otázka. Kniha Numeri, 4. kniha Mojžíšova, poskytuje jasné vysvětlení. Lévijovcům dávám v Izraeli za dědictví všechny desátky za jejich službu. Víte, Lévijovci nezdědili žádné území. Oni byli pověřeni službou právě u stanu setkávání, tedy v Hospodinově domě. A tak jim Bůh dal za dědictví všechny desátky za jejich službu, neboť oni konají službu při stanu setkávání. A napříč Biblí se můžeme dozvědět, že desátky vždy podporovaly Boží dílo, tedy záchranu nás, lidí, pro Boží království a věčný život. V Novém zákoně apoštol Pavel vysvětluje 1. Korinským 9. kapitola, což nevíte, že ti, kteří slouží ve svatyni, dostávají ze svatyně jídlo. A ti, kteří přisluhují při oltáři, mají podíl na obětech. Tak i Pán ustanovil, aby ti, kteří zvěstují evangelium, měli z evangelia obživu. Jak snadno srozumitelné. Kristus potvrdil desátkový systém, když v jedné řeči káral zákonníky a farizeje za jejich úzkoprstý přístup k náboženství. Pojďme se na to podívat. Evangelium Matouše, 23. kapitola. Ježíš jim říká, odevstáváte desátky z máty, kopru a kmínu a nedbáte na to, co je v zákoně důležitější. Právo, milosrdenství a věrnost. To bylo třeba činit a to ostatní nezanedbávat. Víte, když platíme desátky, tak to neznamená, že se potom můžeme nekřesťansky chovat k našim bližním. Proto Ježíš říká, že to nejdůležitější je právo, milosrdenství a věrnost. Ale to automaticky znamená, že nezanedbáváme ani naše další povinnosti. Existuje mnoho lidí, kteří se rozhodli ve svém životě důvěřovat Božímu vedení a moudrosti. Přijali Ježíše jako svého nejlepšího finančního partnera. Poctivě vraceli Pánu Bohu desátek ze svých příjmů. A o nějaký čas později svědčili o jakémsi zázraku, který se stal v jejich životě. O něch 9 zbývajících desetin se zvláštním způsobem rozmnožilo víc než původních 10 desetin. A to je to, co jsem říkal v tom životním příběhu, že Boží matematika je jiná než ta lidská. Ta Boží matematika říká, že požehnaných 9 desetin je vždycky více než nepožehnaných 10 desetin. A to je vlastně to specifikum Boží matematiky a její odlišnosti od té sobecké lidské. A to je také i moje osobní zkušenost. Někdy se lidé, když o tomto tématu se diskutuje, ptají, jestli by náhodou nemohl být ten desátkový systém jenom pro ty Židy. A pak je dobré, podobně jako Židé, odpovědět otázkou. A je snad požehnání nebes také jenom pro Židy? Víte, čím více nevypočítavé štědrosti, tím více požehnání. My jsme prožili určitou zkušenost, když trh nemovitostí byl poprvé na vrcholu v tom roce 2007. Já jsem to dílčím způsobem zmínil. A tehdy v roce 2006 jsme byli na křesťanské konferenci v Americe a tehdy byl tam s námi předseda Československé unie a my jsme věděli, že máme nejlepší produkty, které jsme kdy na trhu měli. Tedy jsme měli 2 velké budovy, které se v podstatě už blížily k dokončení
a každou jsme měli ze 100% pronátou už předem. Takže jsme věděli, že ten další rok 2007 budeme mít skvělý produkt pro investiční trh. No a já jsem tehdy byl Pánu Bohu nesmírně vděčný za tuto zkušenost a tak jsem měl určitý plán a tam jsem to sdílel s předsedou naší Československé unie a řekl jsem, víš, já bych chtěl z tohoto obchodu zaplatit 20 vrátit Pánu Bohu. A my jsme měli určitý plán, já to řeknu jenom v takových abstraktních číslech, předpokládali jsme, řekněme, že vyděláme 100, takže bychom odvedli 10 jako desátek. Ale ten trh se ještě do té doby vylepšil a my jsme místo 100 vydělali 200, takže desátek byl 40. A jinými slovy, Boží dílo dostalo mnohem víc, než jsme původně předpokládali a samozřejmě i mnohem víc zbylo nám do dalšího rozvoje podnikání. Takže znovu chci říci, čím více nevypočítavé štědrosti, tím více požehnání. Systém desátku totiž důsledně odděluje o něm zlatým pravidlem církev od státu. A to je něco, co je nesmírně důležité, protože nedochází pak k vzájemnému korumpování. Nevěřící daňoví poplatníci tak ze svých daní nemusí přispívat na provoz církví. A pochopitelně systém desátku závisí na věrnosti členů církve, protože to je na vaši odpovědnosti vůči Bohu. Nikdo to nekontroluje. A zde se nachází, přátelé, jádro této problematiky v současné době, protože důvěryhodná církev se nemusí obávat o svou hmotnou existenci. Když to nedůvěryhodná církev bude vždy dělat všechno pro to, aby si sáhla na peníze daňových poplatníků. Věrní křesťanští správci ve všech dobách objevovali z první ruky požehnání zaslíbená u proroka Malachiáše. A Hospodin řekl, přinášejte do mých skladů úplné desátky. Až ta potrava bude v mém domě, pak to se mnou zkuste. Praví Hospodin zástupů. A pokračuje a říká, neotevřu vám snad nebeské průduchy a nevylejí na vás požehnání a bude po nedostatku. Desátek, který je svatý, to znamená, že je oddělený pro Hospodina, nepatří nám. A Pán Bůh zkouší naše správcovství, aby viděl, jestli ctíme a uznáváme jeho vlastnictví. Naše svoboda nám umožňuje své volné odmítnutí. A Pán Bůh k tomu poznamenává toto. Pořád prorok Malachiáš jenom o 2 verše dříve. Hospodin tady skrze proroka diskutuje se svým lidem a říká, ptáte se, jak tě okrádáme? A odpovídá jim, na desátcích a na obětech. Zatímco desátek vracíme Bohu, tak dávat můžeme více. Pán Bůh nám dává prostor k velkorysosti. Ale s dalšími dary nad rámec desátku je to na rozhodnutí každého z nás. Bůh nás vede ke štědrosti. A každý člověk má ale jiné možnosti a také i jinou ochotu srdce k dávání. V Bibli nás Ježíš vybízí ke štědrosti a myslím si, že to je taková štědrost, která se týká i našeho podnikání. Dejte vždycky vašemu zákazníkovi o něco víc, než čeká. To je to, co říká vlastně jinými slovy Kristus. Lukáš 6. kapitola, verš 38. Dávejte a bude vám dáno. Dobrá míra, natlačená, natřesená, vrchovatá. Boží plán financování jeho díla na naší zemi je jednoduchý a krásný. Žádá svůj lid, aby podporovali jeho věc ze srdce a s radostí. A je-li to jinak, tak potom to dávání v Božích očích nemá žádnou hodnotu. Protože jestliže dáváme, protože musíme, tak je lepší nedávat vůbec. Máme dávat totiž beze strachu o své vlastní potřeby. Jako ta, teď mi napadá příběh té vdovy. Jo, když Ježíš sedí u toho chrámu a teď se dívá na to, jak lidé tam stojí frontu a přispívají do chrámové pokladnice. A mnozí bohatí lidé dávají velké částky. A teď se okázale dívají, jak jestli je ti ostatní sledují, aby viděli, kolik přispěli. A pak tam přichází jedna chudá vdova, která neměla nic než ty 2 nejmenší mince. A ona to tam hodila taky.
se studem, protože ona se nemohla měřit a rovnat s těmi bohatými. A Ježíš Kristus to komentuje de facto pro všechny generace a říká, tato žena dala ze všech nejvíc, protože ona dala všechno, co měla. A ona dala přesně beze strachu o své vlastní potřeby, protože ty budou nakonec naplněny nad naše očekávání. Někdo může namítnout, Bůh přece vlastní všechno v celém vesmíru. K čemu potřebuje moje peníze? Víte, ten důvod souvisí s Boží dokonalostí a s Boží genialitou. Radostné dávání zbavuje naše srdce sobectví a chamtivosti. A nás samotné tak připravuje pro Boží království. Navíc desátkový systém je Božím plánem pro náš osobní podíl na financování Božího díla. Každý z nás má tu úžasnou přednost podílet se svými finančními prostředky na záchraně našich bližních pro Boží království. Božím úmyslem není financování Boží církve z daní sekulárních vlád a ani z loterií nebo hazardních her. Všichni věrní Boží správci se svým časem a financemi podílejí na díle záchrany člověka pro Boží království. Je to vlastně ta jediná činnost, jejíž výsledky budeme vidět i na věčnosti. Víte, na věčnosti nebude důležitý, kolik jsme vydělali peněz, kolik jsme toho postavili, nebo kolik jsme toho prodali, kolik jsme tady odoperovali, nebo kolik jsme obsloužili zákazníků. Na věčnosti bude důležité jenom to, kolik lidí tam vlastně bude. Kolik lidí se tam dostalo, třeba i díky vaší službě. A tak desátky platí ze svých skromných platů i kazatelé, evangelisté nebo misionáři, zvěstovatelé Božího díla. Každý člověk dává podle toho, jak přijímá. Jestliže někdo vydělá 10 000, 1 000 vrátí Bohu. Jestliže někdo jiný vydělá více nebo méně, vrátí Bohu desetinu svého příjmu. Ale ať už dáme Bohu cokoliv, on nám vždycky dává víc. Když vracíme Bohu desátek, vyjadřujeme svou vděčnost za to, co pro nás udělal Ježíš. A potom nám také bude více záležet na druhých lidech. Když se dělíme o naše požehnání s druhými, tak rosteme v lásce a soucitu a podobáme se víc a víc Ježíši. A to je také Boží plán našeho růstu v Kristu. Ježíš častokrát vyprávěl strhující příběhy, aby ilustroval své učení. Pilný farmář těžce pracoval a pak měl obrovskou úrodu. Žeň byla tak veliká, že mu jeho stodoly nestačil. Co by teda bylo nejlepší udělat? Měl by dát přebytek chudým, ale vždyť to patřilo jemu. Právě to bylo jeho pečlivé plánování, pracovitost a také podnikatelská moudrost, které udělali jeho farmu nejúspěšnější v celém okolí. A tak sám sebe přesvědčil o tom, co udělat. Řekl si, máme to zapsáno u Lukáše ve 12. kapitole. Tohle udělám, zbořím stodoly, postavím větší a tam shromáždím všechno své obilí i ostatní zásoby. A řeknu si, teď máš velké zásoby na mnoho let. Klidně si žij, jes, pij, buď veselé mysli. Ale Bůh mu řekl, blázne, ještě této noci si vyžádají tvoji duši. A čí bude to, co jsi nashromáždil? A tak je to s tím, kdo si hromadí poklady a není bohatý před Bohem. Tak Ježíš končí toto podobenství. Tento bohatý farmář neuznal zdroj svého požehnání, ignoroval svého stvořitele a své závazky co by správce. Jinými slovy, měl problémy se svým sobeckým srdcem. Ježíš Kristus řekl u Matouše v 6. kapitole, neboť kde je tvůj poklad, tam bude i tvé srdce. Kristus hovořil velmi vážně o našem postoji k majetku. Pokud náš majetek neodevzdáme do Ježíšových rukou, tak nás to povede pryč od Boha. A my pak můžeme ztratit i věčný život. Pán Ježíš řekl, Matouš 16, verš 26,
jaký prospěch bude mít člověk, získá-li celý svět, ale svůj život ztratí. Už jsme ten text četli a vidíte, co je tady na misce. Poklady celého světa, anebo věčný život. Co má větší hodnotu? Drtivá většina lidí na naší zemi si neuvědomuje cenu, která byla zaplacena za naše vykoupení z hříchu. Pak nám jenom stěží také může docházet důležitost toho, abychom Pána Boha ctili svým časem, našimi obdarováními a propůjčeným majetkem. Ježíš nám umožňuje rozzářit naše životy. Všechno, co máme, je darem od Boha. A když Bohu děkujeme desátkem, tak mu vlastně tím říkáme. Uvědomuji si, co jsi mi všechno Bože dal a děkuji ti za to. Buďme tedy věrnými správci. Amen.